Dobré jitro, Apokalypsborgu. Málem mě přejel, klasika. Dobré jitro. Ahoj, kyborgové. Ráno vstávám. Já říkám, co Connery? Já říkám, Roger Moore. Ty blázen, Koleno mávám. Všechno je to boží. Ahoj, servaři Dave. Teď jsem se zač, Dave. Brýtro, škrabopoldo. Brýtro, kanálata. Tenhle song se nikdy neomrzí. Pardon. Je dobré jitro, Sherry. Z Marfielde, smrtočko, metalicko, břitvo, pitvale, trápale, toxoplasmo. Žefe. Mňau. Ahoj, Batmane, co tvoje poslední dobrodružství? Fakt dobrý, zachránil jsem svět. Zase. Poznal jsem cenu přátelství. Zažil jsem lásku i ztrátu. Je to součást mýho image být samotář se zlomeným srdcem. A fanoušci to tak chtějí. Takže jo, vyhovuje mi to. Jenom já a Alfred. Nestrojený smích. A co tvůj život? Boží.